Frede, tam jak vždycky. Za hordu život položím. Krampole, ty jsi měl vždycky dobrý matroš. Alfrede, zpátky do rezidence. Sir, yes sir! Мачо злобит! Мачо отевжит! Мачо вигези! No tak, dělej, instaluj se. Nemám na tebe celý večer. Teda vlastně mám, ale pohni si. No tak, přidej trochu. No, instaluj se pomalu jak Red Alert 2. Dělej. No, vidíš, že to jde. Už to bude, už to bude, už to bude. Oh, baby, yes. Oh, yes.